Jmenuji se Lubomír Jelínek, pracuji v zemědělském družstvu Mečeříš na okrese Mladá Boleslav. V současné době jsem předsedou tohoto družstva. Hospodaříme na výměře zhruba 4430 hektarů v řeparské oblasti. Naše výrobní zaměření je na pěstování hlavně obilovin, cukrovky, řepky a krmných plodin. Kombajny značky John Deere jsme začali pořizovat od roku 1996. Naším prvním strojem byl kombajn John Deere ze řady Z. Od té doby jsme zhruba po dvou letech pořizovali další stroje, a to tři typu Z. V roce 2002 stroj CTS, dále následoval kombajn značky STS a potom už to byly čtyři kombajny typu S. První v roce 2004 a poslední v roce 2017. A celkově provozujeme šest kombajnů značky John Deere a nově pořízený stroj v letošním roce bude sedmý. S těmito stroji sklízíme 3400 hektarů plodin určených ke kombajnové sklizni. Výkon těchto strojů se pohybuje podle typu pozemku, podle doby výmlatu a dalších podmínek pro sklizeň od 30 do 50 hektarů. Se sklízecími mlátičkami John Deere jsme velmi spokojení, protože odvádí svoji práci na požadované úrovni, co se týče výkonu, spolehlivosti, komfortu obsluhy.